trošku vyrážíme z Kontiolahti Chumelí, takže to bude pomalejší. Doufám, že zvládnu dojet do rána do Moskvy na loď, do Turku přeplavu do Stockholmu a budu pokračovat dál po ose do Trelleborgu, kde zase budu mít v úterý ráno loď, kterou se dostanu do Rostocku někdy kolem 15. hodiny v úterý. No a potom to přejedeme s kolegou, který si přiložím po cestě. Samo, co to je za konvoj za náma? Vyzerá tak, že jsme se spojili všetky týmy a jdeme spolu. Teraz treba nájsť nejakú pumpu na kafičko. A na co čekáme? Na trajekt, na féru. Kdy bude? Máme tak 2 hoďky čas, tak zabíjame nudu. Lahari, co to skládáš? Hvězdičku na vánoční stromeček. Dobrý. Co všechno jsme už projeli? Začali jsme v Kontiu, takže Finsko, Estonsko, Lotyšsko, kde jsme v Litvě. A kdo jede za náma? Norští paxeři. Hej, zamávejte, já jsem to nestihl. Po kolikáté dolíváš? Jsi po 10. Pokračujeme dál. Jak jsi svoba? Záš prejvaz. 90 km užívá. Těšíme se. Hoďka, jsme tam. Ty jo, vidíš to? To je slunko. To už jsem neviděl tak 14 dnů. Hurá na zdar výletu! Nezmokli jste, už jste tu! To netočil, pojď pomoval. Po 36 hodinách a 2600 km jsme konečně tady, ale já už musím balit, protože za 15 minut jdeme na staďák.